Start má povolen Matěj Kotalík s koněm Cože, jezdecká stáj Divza Opalice. Je to pětiletý holštín po řepci Kon Air z matky Claudio S. Son. Ale jak dlouho jsi to, ale nemůžu tady zrovna. Ale je mi dobře, a ty to fakt nemůžu. Ale je mi dobře, a ty to fakt nemůžu.